spokojení. Vůdcům zde jí pevné nervy, si dobrý vítr. Předávám slovo ostatním. Vážení přátelé, jménem Česku Praha Východ vás všechny vítám na tom dopoledne poměrně slušném portu. Přihlášek bylo mnoho, na to byla no to Střílel 600 nebo zajíc. Dneska hlasitost jako disciplína je pitomost. K ničemu. No, Naopak to připraví. Akorát to plaší. Ano, když už tak teda něco je. Jo, něco, když vystřelí, je to poraněný, tak... Totiž to je to, co naši ještě jsou naživu, udělali, že šli k reglementu B, k tomu německému. No. Dneska začínáme mluvit o reglementu A, jenomže to nikdo asi nedokáže. To, co je v Anglii nebo v latinských zemích, v románských zemích, neexistuje hlasitost, ta je zakázaná, ale musí všechno přinést. Ano. A já si vezme tu zvěř od toho a zkoumá, jestli není pomačkaná a podobně. To je praktické, to je praxe. Aby nemačkal. A ne prostě jenom tento štvaní je k ničemu. Tamhle táta s gremlinem. Vzpomněla, že jsem hodil po televizi, byl od 10 let brát Potrovi z ruky. Teď to svící. Než jsme to zavřeli, tak já namlátil 12 zajíců, říkám, Maxi je nesu, Maxi je otahy. Jak už je dlouho, co tato může? Pane Bože, to tady. Tak to zatím, než dokud nebudu. To je odchozená tohleto, ne? Tady. Jarda to má za 2. Co chce? Já tam mám někde půl rybu. Tak, můžu poprosit, taky si to odnese. Odnese to odnese, já vidím. Jo, bezvadně mu to nechce. Paráda. Bezvadně. Ona vlezla do vody.
Není konec. Nesejčku. Nemyslím. Ale ona, říkám, ona mi to nepřijde. To se chlapi nejde. Pojď sem ke mně. Pojď. Pojď. Teďka vyšší vlčku, já vidím, že je v hajzlu nějaký. Já už jsem viděl na té hlasitosti, že už to není, že už se něco děje. Ten pes, ty hledí. A to říkáš, já ho neviděl, on už ho viděl. Bylo a ten tohle a teď to už to brala, už lej. To je větší kásky vlastně. Já to vidím. Nechtě vlečí. Ano, začne se vlečka o kus dál. No. Čekala na nic, už měla poučení. Vy jste viděl, pane doktore, jak já jsem mu dávala perku. Oni vidějí dobře, to mají oči. Takže, pane Nemčí,
abych přistoupil k poslednímu hodnocení dnešních zkoušek a vašich 4 nových přátel. Než začnu doopravdy, tak bych prosil, jestli jsou tady přítomní majitele psů. Majka z Potůčku, anglický cocker spaniel. Je tady majitel? Kdo je jeho známý a vzal by mu to? Já to vezmu, hele. Podzimních zkoušek na okrese Praha Východ se zúčastnilo v malých plemenech 5 psů, z toho obstáli 3, všichni 3 v první ceně. Ve velkých plemenech 14 psů, obstáli všichni, z toho 12 v první ceně a 2 v druhé ceně. Začnu malými plemeny. Je tady 11 cen, pro malý plemena dáme každému, to znamená 3 ceny budou malým plemenům a ostatní si rozebere prvních 8 z ve velkých plemenech. Tady jsou k dispozici, můžete si vybrat do 30. Takže, můžete si sednout. V první ceně s počtem 238 bodů se umístil pes Porty Želivská perla. Já jdu od posledka. Páni doktoři. V první ceně s počtem 238 Porty Želivská perla. Tady si tady máte možnost. S počtem 246 bodů se umístila Fena Grace z Blatová, vůdce Smrš Josef z Luštice. Pardon, Smržová. To je pan Smrš? On má sukně. Jenom máte Líšany bych si dal. Že nebudou mu padat kalotý, doporučuji. Já bych šel potěšný popravit. Vítězem v malých plemenech se stal pes Grenz Blatová v první ceně s počtem 252 bodů, vůdce inženýr Smrš Josef mladší z Luštice 80. To je ale... Smržovi mají zkoušky pro sebe. Já jsem volal a ono se mu nechtělo. Už je starší plác. Má zástupce, má sekretářku. Já vidím. Vyber si cenu. Šardy už kravaty. Já doufám, že máš dvojnou.